neziskovky. Dobrý večer všem posluchačům Rádia Aplaus. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Neziskovky. Je právě krátce po 8 hodině a je tady u mikrofonu Ilona Včelová, vás zdraví. A dnes mými hosty budou dvě dámy, které budou zastupovat jednu z neziskovek. My vždy v každém tom pořadu Neziskovky představujeme jednu z těch organizací, které chceme, abyste blíže poznali. Čili vítám ve studiu paní Petru Adámkovou. Dobrý večer. Dobrý večer. A také vítám paní Martinu Chmelovou. Já, abych vás dámy představila, dobrý večer, paní Chmelová. Dobrý večer. Tak já představím nejdřív paní Adámkovou. Tak vy jste z agentury Alfa HS, to je vlastně agentura, vy jste obě dvě z této agentury. A říká spíš organizace. Ano, ano, tak správně organizace a nesprávně používám to slovo agentura. Organizace, neziskovka Alfa HS Human Services, to se skrývá zatím HS. A paní Adámková je vlastně, vy máte na starosti komunikaci s širokou veřejností, s novináři, vy vlastně připravujete některé ty projekty, jste členkou hlavního týmu a vy jste přišla z komerční sféry do neziskového sektoru. Je ten neziskový sektor tolik jiný než ten komerční? Já myslím, že když funguje dobře, tak funguje na stejných principech. A jsou tam samozřejmě trošku jiné hodnoty a trošku jinak se na to člověk dívá, ale myslím si, že fungování organizace a dobré a správné fungování je vlastně stejné. Takže jste se tady našla v této práci. Dalo by se to tak říct, ano. Tak. A já se obrátím na paní Martinu Chmelovou. Vy jste zakladatelkou této organizace. Kdy vznikla? Ta organizace vznikla před 19 lety, to známe, příští rok oslavíme 20 let. A u zrodu jsme byli tři vlastně ženy, tenkrát s malými dětmi. A měli jsme takovou vizi, že za prvý chceme dělat něco smysluplného, chceme si tu práci organizovat sami, abychom se vlastně zvládli starat o děti. A to třetí jsem teď zapomněla, to asi nebylo důležité. Předávat možná zkušenosti. Předávat zkušenosti a informace. A já na vás prozradím, vy jste psychoterapeutka. Ano. A teď se zeptám na to, co je vlastně cílem, co je posláním vaší agentury. Já jsem vyčetla, čili prozradím na vás to, co je na internetu. Podporujeme ty, kteří dlouhodobě pečují o druhé, rodiče s dětmi se zdravotním postižením, osoby, které pečují o své blízké seniory, anebo o chronicky nemocné. Tak co k tomu přidáte? Mhm. Myslím si, že jsme navázali přesně plynule to, co bylo u zrodu té organizace. My v současné době podporujeme všechny tyhle ty pečující osoby, které nejsou cílovou skupinou zatím žádné služby, protože všechny služby, peníze, příspěvky, veškerou podporu vlastně pobírají, ať to jsou ty děti s tím handicapem, nebo ty seniori, nebo ti nemocní partneři. A ten pečující, který jim dělá doma to zázemí a táhne úplně všechno, co vlastně ta potřebná osoba potřebuje, tak ono to je náročné. Máme mnohdy prostě klienty v péči, kteří třeba nebyli 20 let na dovolen, nemůžou si odskočit nakoupit, k holiči, do kina, nic. Tak jakou vlastně tu pomoc jim nabízíte? Je to, když si takhle představím, tak jak jste popisovala, to jsou lidé, kteří jsou uvázáni k těm svým příbuzným, k těm svým dětem a vlastně jim věnují všechno. A teď oni i třeba, aby mohli přijít k vám a požádat vás o tu pomoc, tak můžou třeba oni vás požádat, aby někdo jiný pomohl jejich dětem, aby oni se mohli účastnit té terapie? No, my úplně tuhle tu službu neposkytujeme. My poskytujeme jenom takový malinkatý díleček té péče a té služby, kterou vlastně tyto osoby potřebují. Jste říkala, že jsou uvázáni. Já myslím, že to je vždycky svobodné rozhodnutí a že to je prostě nějaká cesta, nějaký úkol. A těch rodin, který se starají o postižené dítě a nechají si ho doma a doprovázejí až do dospělosti, nebo ten, koho potká prostě nějaká životní okolnost, že najednou se v rodině ukáže nemoc nebo nějaká složitá životní situace. My z té mozaiky všech těch potřebných služeb, které
tyto vlastně pečující jednotky potřebují, poskytujeme jenom díleček, a to je psychoterapeutická podpora, poradenství, doprovázení, která je hodně zaměřená na prevenci syndromu vyhoření, na to, aby v té dlouhodobé péči vlastně si člověk zachoval zdravý selský rozum, duševní zdraví, aby to zvládal, aby dobře komunikoval s tím člověkem, o kterého se stará, aby dobře fungovala celá rodina a tak dále. Takže poradenství, coaching, vzdělávání a jakou formou kurzu, nebo je to přes internet, je to nějak online, jakým způsobem? Ne, my fungujeme, naše organizace primárně z Prahy, v současné době nabízíme služby v Praze a ve Středočeském kraji a funguje to takovým způsobem, že nabízíme v současné době dvě služby hlavní pro pečující. Ano. Je to individuální terapeutické poradenství a doprovázení, to znamená, to je individuální služba, která funguje na vyžádání, na objednání a můžou vlastně ambulantně lidi, v poradně ambulantně u nás. V Alfa centru v poradně, děkuju. A ta druhá služba jsou skupiny, kdy vlastně mají možnost, dají se obě ty služby kombinovat, i ten, kdo chodí do individuálu, zároveň může chodit do skupiny, anebo jenom chodit do skupiny. A skupiny jsou celý zaměřený vlastně na nácvik relaxačních metod, úlevových technik, aby opravdu vlastně při té dlouhodobé péči se ty lidi naučili zvládat ty těžké, složitý situace a hlavně naučili se pracovat sami za sebou. Tak konkrétně třeba jsem maminka, mám handicapované dítě, trávím s ním veškerý čas, protože potřebuje kompletně obslužnost a teď, co mám udělat, když vlastně, řekněme, někdo z posluchačů v takovéhle situaci potřebuje tu pomoc, může se obrátit na vás, čili kde vás najde, jakým způsobem, najde, nebo jak má postupovat. Alfa Centrum sídlí na Praze 3, na vrcholu 25. My máme ale i webové stránky, které jsou velmi jednoduché, 3v.alfahs.cz. Tam jsou uvedeny kontakty, to zná, tam jsou telefony, maily a dá se vlastně objednat ta služba u koordinátorky a ona hledá vlastně nějakou možnost, jak co nejdřív propojit terapeuta s tím potenciálním klientem. Tak já teď pustím na chviličku hudbu a v tom dalším vstupu se budeme bavit konkrétně o tom, co všechno nabízíte, jak, kde a jak přesně, například, že máte blog, jaké události u vás proběhly, co chystáte a podobně. Pojďme si na chviličku pustit hudbu a budeme pokračovat ve vysvětlení všech aspektů, které se týkají vaší organizace Alfa Centru. Neziskovky. Dvě dámy jsou hosty dnešních neziskovek, dnešního dílu neziskovky. My si zde ve studiu představujeme organizaci s názvem Alfa HS nebo Alfa Centrum a těmi dámami, které jsou hosty dnešního pořadu, jsou paní Martina Chmelová, zakladatelka agentury a psychoterapeutka a také paní Petra Adámková, která vlastně má na starosti komunikaci s širokou veřejností a také s médií. Takže, dámy, já se na vás dále obrátím s dotazy. Čím se vy lišíte od ostatních neziskovek s podobným posláním? Co nabízíte navíc, nebo jak byste v tomto směru definovali vaši činnost? Já myslím, že to je jednoduché. Jako je spousta organizací, které nabízí přímo poskytování té služby. Vy jste vlastně v tom předchozím vstupu modelovala nějakou situaci, jsem maminka dítěte, které to má prostě v životě složité a potřebuje hodně, hodně lásky a péče. To znamená, spoustu jiných organizací nabízí tu přímou podporu a pomoc ve smyslu asistence, různého doprovázení, různých pobytových služeb.
web a tak dále. Takže je to, že vy třeba můžete, dostanete tu první poptávku a vy můžete směřovat dál na další, spolupracujete s ostatními? Určitě spolupracujeme s ostatními a snažíme se právě síťovat vlastně všechny ty služby, aby všichni o sobě věděli. A je to, funguje to v obou straně. Ať k nám přijde rodič, který službu nevyužívá žádnou, myslím tu externí, tu jinou, a přijde, že potřebuje pracovat sám se sebou, ale během těch konzultací se ukáže, že by si potřeboval třeba odpočinout a tak dále. To znamená, že určitě nasměrujeme na služby, které k tomu mohou sloužit, ať je to respitní služba nebo nějaká asistence, ale teď většinou... Teď jste řekla takové cizí slovo, respektní je takzvaná úlevová služba. Ano. Jo, to zná odlehčovací. Co si zatím představit? To je odlehčovací služba, to zná, ano, abyste si mohla třeba dojít k holiči, tak buď to dítě někdo hlídá u vás doma, anebo ho dáte někam jako do denního centra nebo do školky. A to školky, vy můžete zprostředkovat? Ne, my to nezprostředkováme, my předáváme jenom kontakty. Většina klientů, kteří k nám ale chodí, jsou vlastně stabilizovaní těma službama, protože k nám přichází většinou rodiče nebo lidi, kteří už někde ve službách jsou. Ať jsou v poradenských službách, nebo ve speciálních školách, nebo v pobytových aktivitách, nebo v různých jako aktivizačních službách. A naopak tyhle ty služby neposkytují to psychoterapeutické poradenství. No, jsou to vlastně služby, které se spíš víc starají o toho klienta. Zase, když už jsme o toho člověka, o kterého je pečováno, ale o toho zdravého pečujícího, tak ne. Takže tam je právě ta naše hlavní úloha. A zároveň vlastně máme ještě, provozujeme informační portál Alphabet, www.alphabet.cz, a tam jsou vlastně rozděleny takové sekce podle situací, které mohou v životě nastat. Narodí se mi dítě s handicapem, nebo nazvali jsme pak babička po mrtvici. To je ta modelová situace, přesně, jak jsem říkala, tak tam najdu tam najdete, postup. Tam najdete vlastně tři ty základní, onemocní partner, nebo právě babička po mrtvici, nebo narodí se mi dítě s handicapem. A když to pak rozkliknete, tak se doberete nejenom k informacím a odkazům, kam se obrátit, ale také k článkům, které vás uvedou do toho problému, navedou vás, na co si dát pozor, co udělat, jakým způsobem se vlastně si zorganizovat to všechno, co je potřeba k tomu danému problému. My ale taky na těch stránkách máme rubriku, která se jmenuje Péče o pečující, protože nedílnou součástí celého toho portfolia všech těch služeb je právě ta důležitost péče o tu pečující osobu, aby měla vlastně dostatek síly a energie tu péči těm svým blízkým dávat. My k tomu máme takový hezký příběh. My jsme začali v loňském roce takovou komunikační kampaň Chrpa pečujícím a zvolili jsme vlastně jako takový symbol pečující chrpu. A to právě, jak říkala Martina květ. O tom, no, květ naděje, ale jak říkala o tom, že vlastně je potřeba pečovat, tak chrpa, když si vezmete polní chrpu, ta roste někde na polích u cesty, u plotu, je taková tenká, ve větru vlaje. A zároveň, když máte chrpu v zahradě, o kterou se pečuje, zalévá se, tak má ten květ daleko větší, stonek silnější a vydrží déle, má i třeba delší, déle dává lidem radost dál. A k té chrpě právě připodobňujeme pečující, že o koho se pečuje, tak a podporuje se, tak ten vlastně dokáže tu svoji energii předávat dál. My máme k tomu ještě jednu takový důležitý poselství, že obzvlášť u těch pečujících, kdy dáváte vlastně tu lásku, pozornost a službu těm svým blízkým, tak nejdřív potřebujete mít energii sami pro sebe a pak ji můžete dávat těm druhým. A to si mnohdy pečující neuvědomují a od toho tady jsou vlastně ty služby, vracím se zpátky na začátek té vaší otázky, jako v čem je třeba ta naše služba jedinečná, tak je jedinečná v tom, že vlastně poskytujeme tu podporu pečujícím právě v podobě v tom, že mají bezpečný prostor, kde se můžou vypovídat, kde si můžou ujasnit některé své věci, kde se můžou naučit spoustu věcí a můžou se začít taky dívat trošku na tu svoji životní situaci, jak si z určitýho náhledu. Já jsem našla na vašich stránkách, že vy máte i mini školku Alfíka.
Jak funguje miniškolka? Miniškolka Alfík je normální dětská skupina s denní kapacitou 6 dětí a tohle nás vůbec neživí a nikdy jsme to neplánovali, že budeme mít malou školičku. Ale takže vznikla víc spontánně. Vznikla absolutně spontánně. Ono to vlastně souvisí s tou péčí, protože vlastně k nám i chodily maminky, které pečovaly a potřebovaly si také vlastně odpočinout nebo oddechnout a tak jsme vlastně vyšli jim vstříc a udělali jsme takovou mini odlehčovací službu. Ale úplně na prvním místě bylo to, že nám začaly odcházet kolegyně z týmu na mateřskou. To mě taky napadlo, že máte členů v týmu vlastně a je to asi převážně ženský tým, takže máme i muže teda, jo, ale u zrodu miniškoličky to bylo tak, že nám začaly tři kolegyně nám odešly, nebo čtyři na mateřskou, odcházely postupně a my jsme založili miniškoličku s tím, aby se mohli vrátit vlastně zpátky do výkonu práce, ale zároveň si to jako mohli dobře fázovat a bylo postaráno o děti. A paradoxně došlo k tomu, že se rozrodili, začaly rodit další děti, takže se nikdo vlastně z těch našich kolegyň nevrátil a my jsme tu školičku, protože jsme na to získali dotace, tak jsme ji otevřeli pro veřejnost a tam už pokračuje ten příběh, který zmínila Petra, že tím, že jsme ji otevřeli pro veřejnost, neměli jsme to jako podnikovou školičku, tak ji začali, že my sídlíme na Jarově, na Praze 3, na Jarově v širším i blížším okolí využívat vlastně maminky. My to máme trošku jako přípravku na školku, protože bereme děti od 2 let a vlastně dá se to moc hezky dávkovat ta péče. Některý ty děti chodí na jeden den, některý třeba na 2 nebo na 3, vlastně máme asi 1 nebo 2 děti. Někdo jenom na dopoledne, někdo tam který chodí, na celý týden, ale ta péče je velmi individuální. To je taková péče, kterou bych si asi představila pro svý vlastní děti. Taková větší rodina. Protože je jenom 6 dětí a jsou na ně 2 vlastně tety. Takže to je skvělý. Tak to je úžasný. Dále jsem vyčetla, že vy nabízíte rehabilitační pobyty. Ono se to trošku jmenuje psychorehabilitační pobyty. Je to jedna ze služeb, kterou úplně jako veřejně nenabízíme, ale máte pravdu. My ji samozřejmě realizujeme. Z mého pohledu psychoterapeuta je to nejúčinnější a nejefektivnější práce s rodinou jednotkou. Většinou je to pobyt tak na 5 dní. Součástí toho pobytu jede celá rodina, pokud je to možný. Součástí toho pobytu je, že my hlídáme ty děti. Já třeba pracuji s rodiči vlastně v rámci vzdělávací skupiny. Děti mají svůj program. Zároveň děláme i společný program pro celou rodinu i s dětmi. Já třeba jako psychoterapeut mám možnost pozorovat tu rodinnou jednotku, jak funguje, jak spolu komunikujou, jakou mají rodiče autoritu, jaký používají jazyk směrem k těm dětem a tak dále. A zároveň, protože se o děti starají asistenti, si můžeme vyměňovat spoustu informací a pak taky dáváme zpětnou vazbu rodičům z pozice toho, co nás třeba k tomu napadá, jak by to s těma jejich dětma šlo udělat a tak dále. Ale cíl toho pobytu je, aby si rodiče odpočinuli. To znamená, aby nabrali sílu, energii a zároveň i ta práce v té rodičovské skupině je celá zaměřena na nácvik relaxačních metod a metody prevence syndromu vyhoření. A to se vám daří? A to se nám daří. Daří se nám to díky tomu, že jak se nám daří získávat dotační finance na to, že kdyby to ty pečující rodiny měly platit komerčně. No a to já už nechám do toho dalšího vstupu. Určitě, tak by to bylo drahý. My si pustíme písničku a právě o tom financování si promluvíme v tom 3. vstupu. Neziskovky. V dnešním díle neziskovek mluvíme o organizaci Alfa HS nebo Alfa Centrum a mými hosty ve studiu jsou Martina Chmelová, zakladatelka této organizace a také paní magistra Petra Adámková.
A my jsme hovořili o tom, jaké služby vlastně nabízíte a mě napadá, všechno to stojí peníze. Tak jakým způsobem vlastně probíhá to financování? Vy se asi bez sponzorů neobejdete. Jako nezisková organizace samozřejmě bez sponzorů asi ani krok dál. Tak jak to u vás probíhá? Určitě máte pravdu. My na tu hlavní službu toho terapeutického poradenství, ať individuálního nebo skupinového, tak se nám opakovaně daří získávat zdroje jak z Ministerstva práce, tak z evropské zdroje, z Evropského sociálního fondu, tak i prostřednictvím Ministerstva práce nebo Magistrátu hlavního města Prahy. Jsou některé dotační zdroje, které umožňují to, že klienti tu službu poradenství a terapeutického doprovázení čerpají zdarma. Jiné zdroje vyžadují spoluúčast. To znamená, že platí ty klienti tak 100-120 korun za setkání. Třeba řekněme za ty psychorehabilitační pobyty. Tak za psychorehabilitační pobyty, přesto, že na ně máme dotace, jak si určitě rodiče platí a vychází to tam asi 1500 je vlastně částka, kterou platí za osobu ten pečující rodič, protože psychorehabilitační pobyty děláme pro pečující rodiny s postiženými dětmi. Takže ona, ale i tato částka, ač vypadá malá nebo nízká, tak když ji vynásobíte čtyřmi, tak když je to... Když jede celá rodina. Přesně tak. Nicméně tam asi je ta částka za ubytování a podobně. Třeba ubytování, sponzorované služby, ale vlastně tak, to ano, ubytování ano, asi ano, už ano, určitě, nelze tímto určitě, pokryt. Určitě. Jako máme na stránkách Alfahs vlastně rubriku Podpořte nás, protože součástí našeho příjmu určitě jsou i vlastně dary. Každému dárci samozřejmě. Tak, protože spoustu věcí, které zase z těch dotací platit nemůžeme a zařídit je musíme, takže kdyby nás někdo chtěl podpořit, tak na stránkách najde veškeré informace, jakým způsobem to ještě udělat. Se zeptám, jako jak velký jste tým a nehledáte nějakého nového člena do týmu? Nového člena do týmu v současné době nehledáme. Jsme tým vlastně, tuším, asi 7 nebo 8 osob jako kmenový tým, protože máme sdílený úvazky, ale máme potom několik externích spolupracovníků. Vlastně to máme všechno u nás na těch stránkách. Máme to taky, ale my zároveň chci říct, že my budeme rádi i za každého externího spolupracovníka, který s námi třeba dobrovolně bude nás podporovat tím, že nám třeba pomůže s grafikou nebo pomůže nám s nějakým odborným úkonem, s kterým my takže si nevíme rady. Jsou možnosti ano, nějaké určitě. Třeba krátkodobé ano, spolupráce ano, nebo nabídky nějakých služeb. Je to možné toto najít třeba na těch stránkách? Já myslím, že ano, že to tam máme popsáno, ale co vlastně by i každý každý posluchač by mohl udělat, co by nám strašně moc pomohlo, vlastně šířit problematiku pečujících v celé společnosti. No a vy jste třeba na Facebooku dnes, sociální ano. sítě, to je asi nejlepší způsob, jak poslat informaci do světa, takže najdou vás pod názvem Alfa HS, nebo pod jakým názvem jste třeba na Facebooku? Jsme na Facebooku i na Instagramu a je to pod názvem Alfa Human Service dohromady. Takže zavináč Alfa Human Service. Přesně tak. A ještě se zeptám, co plánujete do budoucnosti? Nějaké rozšíření nebo nějaký program? Co teď zrovna konkrétně? Teď Vánoce, nový rok. Teď zrovna Vánoce máme takový speciální adventní kalendář. Každou adventní neděli zapalujeme pomyslnou svíčku, teda svíčku na pomyslném věnci. A vlastně máme právě jeden článek na Alfabetu o tom, co znamenají pro nás rituály, jak pracovat třeba se strachem, nebo právě jaká máme přání a strachy a jak využít aromaterapii a jak si ty Vánoce užít tak, jako kdybychom o nikoho ani třeba odpočívat nemuseli. Takže je to taková vlastně relaxační období příprava na Vánoce. A na tom vašem webu vy máte i blog a vy tam píšete i vlastně o těchto událostech, o těch skupinových terapiích. Přednáška tam byla i o tom, že určitým způsobem suplujete stát. Je to tak? Je tam... Tak asi tak úplně bych to neřekla třeba, ale... Bylo to v názvu. My jsme se strašně už asi 3 roky se snažíme o to, aby pečující byli právě definovanou cílovou skupinu i v zákoně, i v legislativě. Teď to snad vypadá, přibude ve vnějším připomínkovém řízení zákon o sociálních službách a tam ta definice je.
definice tak, pečujícího. Takže, tak doufejme, že jenom je to i zásluhou toho, že vy a určitě nejste sami, kdo se snaží toto prosadit jako nový zákon. Aby... My spolupracujeme s paní místopředsedkyní Senátu Miluší Horskou, která vlastně je z oboru, z našeho oboru a snažíme se opravdu, aby se ta problematika dostávala mezi všechny, protože opravdu se týká podle posledních čísel, co jsme tak jako zjistili, v České republice existuje asi kolem 3 milionů pečujících a jenom v Praze 100 tisíc. Takže opravdu je to velká, velká skupina lidí, kterým bychom rádi vlastně pomohli. Ještě úplně na závěr mě napadlo, vy jste vlastně pokrýváte Prahu. Máte nějakou jako partnerskou agenturu i v jiných městech, jinde po České republice, když jste uváděla tak vysoké číslo těch pečujících? My máme vlastně takové koordinátory i v Ústí nad Labem a na Plzeňsku, ale samozřejmě spolupracujeme. My jsme právě v loňském roce nebo už předloni vytvořili takovou platformu neformální několika organizací, podpora pečujících. Spolupracujeme s Unií pečujících v Brně a Klára pomáhá v Brně. Máme vlastně po republice několik organizací, s kterými si právě pomáháme vzájemně, takže doufejme, že neměl by být problém se přestěhovat třeba z Brna do Prahy, z Prahy do Brna, do Ústí nad Labem a podobně, že je možné najít podobné služby. Určitě ano. Takže dámy, já vám děkuji za váš čas, za vaše příspěvky. Já tímto bych chtěla poděkovat, vás ještě znovu uvedu, s kým jsem dnes večer mluvila, tak paní Martina Chmelová, zakladatelka organizace, neziskové organizace Alfa Centrum, která už existuje téměř 20 let. Paní Martina Chmelová je psychoterapeutka, takže já vám děkuji a zároveň děkuji zde paní magistře Petře Adámkové, která je čtvrtým rokem zaměstnaná v neziskovce a věnuje se tomu PR týmu a to znamená komunikací s veřejností a vy jste nám tady prozradila, co se dalo. Takže já vám, dámy, děkuji, přeji vám krásný večer. Vám všem posluchačům Rádia Aplaus děkuji za pozornost a od mikrofonu se s vámi loučí Ilona Včelová a my se těšíme na slyšenou u dalšího dílu pořadu Neziskovky. Neziskovky.